Komu se líbí Rogue Trader a nemá ho, čete? Jo, a jestli se to objeví z Korina, tak taky dejte vědět, přesně tak. A my s modama přemýšlíme, jak trošičku předělat tier 1, tier 2 odměny, než tier 2, tier 3 odměny. Ne, že by nebyly, budou, furt stejně, jenom máme trošku voser s tím kontaktováním. Já tady říkat nebudu, OK. No vidíš, tak tady máš na výběr, Maxi. Jáček, Šorvech, Pato, Mordred. Všichni chtějí tuto hru. Kdo napsal jedna, hoďte si kostkou. Počkej, tady musím fixnout, kurva. Ještě ne. Teď by to mělo fungovat. Hoďte si kostkou. To děkuji za guidu na Rouga a to, že můžeš dát sneak útok, když nějaká postava stojí vedle NMáka, jsem myslím nevěděl. To je úplně, bez toho to nejde hrát, takže mám radost. 20 těsínkou. OK. Tak jo. Jsme zpět. Já vás to ještě nechám naházet. To chvilku trvá, první kostka většinou. Budu doufat, že funguje. Jo. OK, dobrý rozstřel. Morbet má 15. Let's go, pojďte. Ty kostky jsou dobrý, že tady používáte, to mě baví takhle. Čím vyšší, tím máš lepší šanci. Jáček. Wow. 17. Ještě Pato a Mordred. Jáček respekt, nebál se toho. Já teď zatím nastavím ten svůj... Ještě já? Tak promiň, ještě šerové huty, promiň, jsem zapomněl. Tak ještě ty, samozřejmě. Pojď. Tak. Že mi to vyprodáno. To většinou je jenom pár sekund, takže by to mělo fungovat. Refreshni si to, Pato. Je to tak, že ta 20 stěnka... OK. Dobrý pokus. Co já dělám tak nějak myšmaš s klásama, ale Rogun a Fighter combo je fakt dobrý. Fighter má nějakou... Ano. Cokoliv, co kombojíš s Rogunou, je vlastně celost silný, zvlášť jako na blízko. Izu trolí, jasně. Ještě někdo? Ještě by měl být, jestli se napletu, Dr. Mordred. A jdem do hry. Jo, až to tady doházíte. Asi celou tu mapu, jsem na ní zvědavý, jsem zapomněl. Začas 15. Jo, ty jsi začas 15, tak se omlouvám. Tak jsem tě úplně vytěsnil, jak jsi byl první. Promiň, moc se omlouvám. Tak v tom případě mám pocit, že vyhrál Jáček asi. V tom případě všem ostatním sláva. Jáčkovi nejvíc. Jáčku, máš ještě jedinou povinnost. Napiš mi PM-ku, jinak na to zapomenu. Jo. Když to neuděláš, tak to zapomenu. Jo. Tak a vítejte tady všichni zpátky u Warhammeru 40k Rogue Tradera. Já jsem přes Vánoce hodně jel Warhammera, jel jsem teda víc Mechanicuse, jel jsem hodně Adeptus Mechanicus, jel jsem hodně figurky na Combat Patrol v únoru, budeme hrát. Mimochodem mám informaci, že zaprvé už je to vyprodaný, ten nováčkovský turnaj. Pokud byste se chtěli zúčastnit, tak během toho turnaje, který se koná, myslím, 17. teď to z fleku, nevím, když dáte vykřičník Combat Patrol, tak tam to bude, ať nekecám, tak budeme vyhlašovat s GameMatem a partnerskou hernou Rubicon, tak budeme vyhlašovat hned další ten turnaj, protože evidentně je vás hodně, já z toho mám radost a mělo by to být fakt cool. Mám všechno slepený, Adeptus Mechanicus, mám je naprajmovaný, začínám je barvit. Doufám, že to bude supiš. Je to 17.2. Dobrý, naštěstí jsem se nepřeřeknul. Děkuju moc krát, Hendo.
No a my se vracíme zpátky, dneska je to bohužel bez Ríši, to se vám omlouvám, Ríša určitě bude dál hrát, není to, že by vypadl tady z toho jako nápadu, ale bohužel má teď svých starostí dost, já mu jenom držím pěstí, aby všechno zvládnul, protože to teď nemá úplně jednoduchý, ale to se tak v životě občas stává. Určitě se k nám přidá někdy příště, pokud si vy tady teď na Twitchi kladete tuhle tu otázku, a nebo třeba i na YouTube, protože se koukáte na celou tu sérii. My jsme vlastně celý ten, myslím, že dokonce dva streamy, tak jsme prošli Footfall, tady je jako několik věcí, kam se dá teoreticky jít. A už máme všechno projděný, až na jeden jako loot. Potkali jsme zpátky Inquisitora, máme novou postavu, která je tady ta Jaya. Což evidentně podle toho, co jste teď slyšeli, tak je taková vlastně jako, že jde jenom o to, aby vydělala a aby vlastně prosperovala. Má podle mě našlápnout to trošičku víc k tomu jako heretičnu tady. Sám jsem zvědavej, jaká dál bude, docela se na to těším. Takže jdeme zpátky a na Voidship Bridge a uvidíme, kam nás ten příběh ponese dál. Společnost někoho jiného. Já to chci nechat s tím Ríšou, Falahere, dokud mi to neodřekne, tak.